Ahoj děti, v matýskově matematice budeme pokračovat na stránce, kde nám matýsek ukazuje na kartě takovou čárku. Co znamená, nevím, ale určitě vím, že tato stránka je nadepsaná plný kruh a začneme prvním cvičením zadání vyprávěj, povídej, o čem má vypravovat tady asi o těch třech obrázcích, to je vlastně takový příběh, když se na to tak koukám. Příběh začíná tady vlevo, holčičku tady vidím, má ošatku a na nošatce má tři jablíčka. Dobře, pokračujeme dál, hmm, dostala chuť na jablíčko a začala do jednoho jablíčka kousat, dobře, pokračujeme Tady a tady už jablíčko je snědené. No, buď ho snědla i s ohryzkem, protože tady žádný ohryzek není, ale ten ohryzek asi vyhodila do koše. Ale v každém případě už nemá tři jablíčka, jako měla na prvním obrázku, ale má už jenom dvě jablíčka. Proč? Protože jedna snědla. No a co ta čárka, co to má s tím co společného? Hm, zatím ještě nevím, budeme muset pokračovat druhým cvičením. Tak, otevírám druhé cvičení, čtu zadání, přečti a utvoř otázky a odpovědi. Tak číst, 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 číst. No jo, když to tady na to koukám, to je vlastně povídání čtení o tom, o těch třech obrázcích. Tam, ano, holčička, má tři jablíčka, holčička snědla jedno jablíčko. Otázka. Kolik jablíček holčičce zbylo? Tak, máme tady ošatku, ta tři jablíčka. No a tady je ta čárka, o kterou jde. Tou jsme něco škrtli. Škrtli jsme jedno jablíčko, které holčička snědla. Takže tři jablíčka, bez jednoho jablíčka a zůstala nám tahle dvě jablíčka. A tady to máme jako příklad. Takže tři. A tomuhle říkáme, bez jedné jsou dvě, anebo více matematicky. 3 minus 1 rovná se 2, záleží na vás, jak vás to budou učit. Já se budu držet toho prvního, té češtiny. Tak a teďka bych nezapomněl ještě na odpověď. Holčičce zbyla dvě jablíčka. Jdeme na další čtení. Takže nejdřív přečíst. Kluk má čtyři hrušky. Kluk snědl jednu hrušku. Otázka kolik hrušek klukovi zbylo. Tady máme ošatku, čtyři hrušky, jednu snědl, škrtneme ji a zůstaly tady tři hrušky. A tady je příklad, čtyři bez jedné jsou tři, a nebo matematicky 4 minus 1 rovná se 3, záleží na vás. Takže klukovi byly 3 rušky jako odpověď. Pojďme ještě trošku tohle, je docela náročné, ještě tady zatrénovat. Tak, jdeme číst. Ela má 4 švestky, Ela snědla 3 švestky. Měla 4, snědla 3. Tak, který příklad vybereme? Výborně. Čtyři bez tří je jedna. Jdeme dál. Ola má čtyři meruňky. Ola dvě meruňky snědla. Tak měla čtyři, dvě snědla. Který příklad vybereme? Tady. Čtyři bez dvou jsou dvě. Tak, jedeme dál, čteme dál. Tak, tady už máme to známé, přečtěte sami. Vyberte příklad. Tenhle, ten. Tři bez jedné jsou dvě. Tohle už také znáte. Přečtěte. Vyberte příklad. Ano, čtyři bez jedné jsou tři. Tak, a ještě něco. Ála má tři banány, ála dva banány snědla který příklad? Ano, tři měla bez, to, to je jako, že je snědla a snědla dva, rovná se jedna. Výborně. Ještě jedné příklad. Emma má dva melouny, Emma jeden meloun snědla. Tak, který příklad? Tenhle ten. Tak a Matýsek nás chválí. Takže, co jsme si vysvětlili? Vysvětlili jsme si, Occitani